Přátelé, připravil jsem pro vás prodej nádherné stavební parcely s jižní orientací o výměře 954 m čtverečních v horské výšce Dolní Moravice. Tato ves se nachází zhruba 4 km před Marou Morávkou a 15 km před Karlovou Studánkou na úpatí Hrubého Jeseníku. Můžete na této parcele s úžasnou lípou a třemi masivními porodicemi zrealizovat výstavbu energeticky pasivního domu nebo penzionu, záleží pouze na vašich představách a na vašich snech. Se nachází mateřská školka, základní škola, restaurace, rozvinutá infrastruktura v Rýmařově a Bruntále. Nabízí se široká škála sportovních aktivit nebo jenom relaxace na čistém horském vzduchu. Historie Dolní Moravice sahá až do 13. století, kdy patřila k panství hradu Sovinec. Od 18. století byla v obci pila i papírna, v obci jsou památkově chráněné objekty. Především nádherný je filiární kostel svatého Jakuba staršího s renesančním kněžištěm. Zaujala vás tato nemovitost? Budu se těšit na společné prohlídce na kouzelné stavební parcele. Roman Havlíček, Remax Deluxe, www.maklerzeštatlu.cz